Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Krimi o válečném pokladu, který zločinci chtějí vyvést za hranice. Humorný příběh o trojici propuštěných vězňů. Nebo kriminálku natočenou podle skutečné události. Akcia Edelstein, Mezi námi zloději, nebo Kdo přichází před půlnocí. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.